Strana 32, cvičení 4. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu potřebné údaje si vypočítejte. Zadání A. Narýsujte obdelník ABCD. Délka strany AB rovná se 6 cm. Obvod rovná se 22 cm. Já už tady čuju nějakou zradu. Takže náčrtek. Obdelník ABCD. CD, co znám délka strany, AB, čili A rovná se 6 cm a ještě znám obvod rovná se 22 cm. Tak a kdybych se chtěl pustit do rysování, tak nemůžu, protože já neznám tady tu stranu B. Tak já ji musím nějak vypočítat. Musím ji vypočítat z obvodu. No, já znám vzoreček. Vždycky, když nevím si rady, tak si pomůžu vzorečkem. Obvod obdelníku, to je dvakrát součet sousedních stran. No a komu to nebude úplně jasné, tak já mu to zkusím vysvětlit. Tohle to si představte, že je rozvinutý obvod, jako kdyby tohle byla zahrada a ten plot kolem ní já bych takhle rozmotal. Čili celá, celý ten obvod je dvakrát A plus B. V našem případě to je 22. Já to napíšu tady centimetru. No, a já se potřebuju dostat tady k tomu B. Čili, když tohle je dvakrát, já to potřebuji jen, jenom jednou, čili jednou A plus B. Po druhé, a plus b. 22 děleno dvěma rovná se 11 cm. Takže tohle je 11 cm, a tady to je také 11 cm. Takže já vím, že tohle je 11 cm, ale já z toho a plus b znám a, čili a rovná se 6. A ještě mi něco tady zbude na to B. Jak to dostanu? Když od toho celku odečtu těch 6 cm, tak mi tady zůstane, čili 11 minus 6 rovná se 5. Čili ta strana B, tady ta strana, nevím, jestli je 5 cm v mém náčrtku, ale vypočítaná je 5 cm. Tak a já už teďka mohu rýsovat. No a s tím rýsováním vám už nepomůžu, protože na straně 28 jsme dělali úlohy, kdy jsme se rýsování obdelníku zabývali hodně a vy už teďka znáte všechno. Znáte obě dvě strany, víte, že obdelníky má všechny vnitřní úhly pravé, takže víte, jak narýsovat obdelník.